V některých školách momentálně chybí i víc než polovina žáků. Důvodem je onemocnění COVID-19 a především nařízené karantény. Jednou z takto zasažených škol je základní škola Svážná v brněnské městské části Starý Lískovec. Podrobnosti tam zjišťoval Michal Čejka. Případů covidu se za leden na této škole objevila zhruba 100, a to z celkového počtu 600 dětí. Momentálně sedí v lavicích zhruba 240 žáků. Situaci na této škole proberu s jejím ředitelem Petrem Punčochářem. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, za 15 let, co děláte ředitele školy, zažil jste nějakou podobnou situaci, kdyby absentovalo tolik dětí? Takovouto situaci jsme na škole neměli, ani v těch nejhorších chřipkových epidemiích jsme neměli problém ani s počtem žáků, ani s počtem našich zaměstnanců. Jak se ve škole ty absence projevují? Chybějí celé třídy, anebo najdeme spíše v jednotlivých třídách židle a stoly? Minulý týden to bylo především o třídách, protože jsme postupně dali do karantény asi 16 tříd. Tento týden už se nám postupně třídy začínají vracet, přesto jsme dali některé oddělení školní družiny. Včera jsme uváděli další třídu školní karantény, ale je to spíš o tom, že je menší počet žáků v jednotlivých třídách. Kolik máte průměru pozitivních záchytů během jednoho testovacího dne? Jak jste na tom, kde se vlastně berou v uvozovkách ti pozitivní? První den testování bylo pondělí, kde jsme byli všichni negativní, ale v tom malém množství, které jako těch dětí i zaměstnanců, jsme byli všichni negativní. Začíná to vždycky pravidelně ty jednotlivé dny, od toho úterka dál se nám to začíná nabalovat. Dnes jsme poslali domů 4 děti, včera jsme posílali 10 dětí. A to jsou ty testy po karanténě. Po té, co se vlastně děti vracejí z karantény, tak se musí otestovat a tam právě nacházíte ty nové pozitivní, je to tak? Je to tak, jednak se testují třídy, které se vracejí po karanténách, a jednak se testují jednotlivci, kteří přicházejí jiný den než pondělí, přicházejí do školy, nastupují děti po jiných nemocech, nemusí to být jenom covid, takže jak se nám vrací postupně do školy, tak je vždycky testujeme průběžně. Jak vypadá u vašich žáků karanténa? Myslím tím samozřejmě z hlediska výuky. Jaké máte možnosti, pokud to dítě, případně celá třída, je nucena zůstat těch 5 dní doma? Že optimální stav je, pokud ta karanténa je uvalená na celou třídu, včetně paní učitelky, to znamená, všichni přecházejí do karanténního opatření a mají distanční výuku, všichni. Nejhorší případy jsou tehdy, když se nám vracejí žáci, kteří v ten den, kdy byl záchyt a plus ty 2 dny zpět, nebyli přítomní ve škole. Tyto děti se nám vrátí do školy mimo vratku té karantény a o tyto žáky samozřejmě se musíme postarat, byť jejich vyučující třeba na tom prvním stupni není zrovna fyzicky přítomen. A jak vypadá vlastně výuka přímo tady ve škole? Narážím samozřejmě na ten nižší počet žáků, ale ono taky asi chce to spoustu přípravy vymyslet, kdo koho může aktuálně učit, je to tak? Tak samozřejmě, to zastupování nepřítomného pedagoga je teďka složitější, známe to z toho pojmu suplování. Je to takový velký tetris, který hrajeme ze zaplňování těch prostor lidmi. Nachystáte ten den dopředu a ráno zjistíte, že 2 zaměstnanci další jsou pozitivní, takže musíte to rychle přestavět a zorganizovat tak, aby ty děti bylo postaráno. Tato doba teď na toto je velice náročná. Jak to vlastně vypadá? Předpokládám, že v gesci to máte asi vy, případně nějací vaši zástupci, tak momentálně se pohybujete v excelových tabulkách nebo na papíře máte rozvržený jakýsi bojový plán výuky? Samozřejmě, toto je nachystané a hlavně to je v elektronické podobě, takže nám nabízí ty volná místa, těch pedagogů nám to nabízí automat, ale ten automat neví o tom, kdo nám omarodí, kdo nám ráno nepřijde do zaměstnání. Takže je to stejně přicházet ráno brzo do zaměstnání, co nejdříve zjistit stav na pedagogických zaměstnancích a podle toho potom musíte operativně rychle jednat. My jsme to trochu nakousli, jak je na tom pedagogický sbor, případně další školní pracovníci z hlediska nemocnosti v současné době. Tak my jsme byli už od jara velice jako proočkovaná škola, takže není ten záchyt úplně tak velký. Přesto máme třeba máme problémy hlavně s těma karanténama, protože teďka se nerozlišuje očkovaný, neočkovaný zaměstnanec, takže ty karantény nám berou zaměstnance, takže problém máme teďka na školní družině, kde z těch 8 vychovatelek máme v současné době přítomny na pracovišti pouze 3. Co se týká druhostupňových pedagogů, tam to funguje. Tam jsme schopni zatím bez problémů dělat zástupy za nepřítomné pedagogy. První stupeň, tam je to jednodušší, když nám odchází celá třída do karantény i se svým vyučujícím.
A ještě se zeptám na aktuální věc. Sněmovna schválila 10 dní mimořádného ředitelského volna, které budou moct ředitelé škol vyhlásit, a stejně taky možnost distanční výuky. Vítáte tuto možnost? Tak to ředitelské volno, to už je opravdu poslední možná brzda na zatažení a uzavřít celou školu, protože tím pádem neprobíhá ani výuka a žáci jsou vlastně ve svých rodinách. Vítáme možnost té distanční výuky překlopit, možnost rozhodnout ředitele školy, překlopit výuku na distanci a pokračovat ve výuce teda v domácím prostředí.